Meditace v mentální přípravě je zbraň, kterou může používat každý sportovec a je naprosto zdarma, takže ji používej i ty. Okay. Pomáhá vám totiž zůstat klidní pod tlakem a zlepšuje koncentraci, což znamená, jste schopni se soustředit před zápasem nebo při něm jenom na teď a tady a na to, co je důležitý. Abyste s meditací mohli začít, nemusíte hned sedět v lotosovém sedu, být mistr Yoda nebo Vlasta Plamínek. Ale můžete začít dneska, protože je to velmi jednoduchý. Zkuste si jen zavřít oči, soustředit se na dech a takhle chvíli zůstat. Ze začátku tomu klidně dejte jenom 2-3 minutky a buďte sami ze sebou. Přemýšlejte o svých myšlenkách, koukejte na to, co vás napadá a jenom pozorujte. Naprosto chápu, že ti to může připadat třeba divný, nějaká meditace. Ale uvědom si, kdo všechno medituje. Salah, Haaland, Kipchoge, Brady, Jordan. Všichni tyhle ty frajeři, celebrity, VIP ze světa sportu meditovali. A to na denní bázi. Jasně, je to těžký. Je to těžký být pár minut sám ze sebou. Ono to i asi uvidíš. Ale dej tomu chvíli a uvidíš, že se hrozně zlepšíš. Existují aplikace, ale my jsme pro tebe s kolegou Matoušem natočili super video, který si můžeš pustit a bude umístěný na našem YouTube kanále. Takže pojď na to a začni. Najdeš tam 2 verze, jednu delší pro použití pro každý den a jednu 3minutovou pro to, aby se soustředil před zápasem. No a je třeba z tebe, pak nakonec bude ten mistr Yoda. Much to learn you still have.